pátek 23. května ve večerních hodinách se na mnoha místech v naší republice otevřely dveře kostelů, a to při příležitosti celoevropské akce nazvané Noc kostelů. Stejně tomu bylo i v Jedovnicích. Návštěvníci kostela měli jedinečnou možnost se osobně setkat s profesorem Milošem Stehlíkem, pracovníkem Národního památkového úřadu v Brně, který v 60. letech minulého století stál u zrodu přestavby oltářního prostoru kostela. Tehdy velmi zničený, starý a málo cenný oltář bylo třeba opravit nebo nahradit novým. Profesor Stehlík doporučil změnu do té doby na území naší republiky nevídanou. Začlenit do sakrálního prostoru nové umění a navrhl zakázku předat mladým, tehdy neznámým umělcům, sochaři Janu Koblasovi a malíři Mikuláši Metkovi. Otázka zněla: opravit značným nákladem nepůvodní a obsahově málo sdílný řezbářsko-truhlářský artefakt z roku 1873, anebo pořídit oltář nový. Ale v jaké podobě? Když se naskytla příležitost změny, tak proč ji nevyužít? Ovšem ztrátu nutno vyvážit, nebo ještě lépe nahradit přínosem hodnot větších. Kromě povídání si mohli návštěvníci poslechnout také varhanní skladby v podání žáků základní umělecké školy Jedovnice. Pod vedením paní učitelky Magdalény Javorské zahráli Anička Nesrovnalová, Markéta Vančurová, Vašek Sedlák a zpěvem doprovázela paní Sylvie Kajtárová. A na závěr několik veršů, které jsem nazval jako jedovnická modlitba, a zapsal jsem si je v září 1963, které vznikly při patření na Koblasovu menzu, představující onu těsnou bránu a úzkou cestu, která vede k životu. Není než život a v něm smrt, do ní mě, Bože, z bolu a hoře těsnou svou branou vysvoboď. Děkuji vám. Profesor Stehlík převzal v loňském roce od ministra kultury cenu za dlouholetou a významnou činnost, která přispěla k šíření dobrého jména české kultury. Pan profesor Miloš Stehlík doporučil návštěvníkům kostela a svým posluchačům, aby, bez rozdílu víry, vnímali obraz jako umělecké dílo, které i pouhou samotnou barevnou kompozicí obohatí člověka pohodou a vnitřním sklidněním. Byl jsem požádán, abych vám v rámci akce nočních návštěv kostelů formou vzpomínky poněkud blíže osvětlil vznik hlavního oltáře ve vašem kostele. Nepíši si deník ani vzpomínky, a tak jsem musel poněkud hlouběji sáhnout do blednoucí paměti, abych si oživil atmosféru, v níž vznikalo obdivuhodné dílo, jedovnický oltář. 60. léta plná napětí, změn i očekávání návratu nesplněných tužeb, zatarasených nepřekročitelnými závorami lidské neoblomnosti v úsilí o zachování moci, poznamenala naši společnost do té míry, že duchovní tradice a morálka související se svědomím byla zcela přetrhána. Tato situace však nemohla zabránit tomu, aby tušeným nadějím volnosti života začalo svítat. Využití, nebo lépe řečeno vyhmátnutí chvíle k využití zmatečného dění v politickém a kulturním světě pro utkání se s vysvobozující pravdou se prakticky naskytlo, když v pravý čas
byla uchopena možnost jeho uskutečnění. A stalo se tak v Jedovnicích. Počátek příběhu je celkem prostý. Pan děkan Vavříček ve své starostlivosti o dobrý stav zdejšího kostela nutně potřeboval opravit hlavní oltář. A protože šlo o součást vybavení památkově chráněného interiéru, obrátil se na tehdejší krajské památkové středisko s žádostí o radu. A tu začal dialog mezi mnou a panem děkanem. Úmysl vyrovnat se s neutěšeným stavem zachování hlavního oltáře se vyskytl už dříve. V zásuvce svého pracovního stolu, v kterém sedím už od roku 1949, jsem měl uložen návrh od architekta Claudia Madelmayera, který v kompozičním řešení retabulum, to je ten, jak si říkáme tomu, jako ten oltář, ta deska, jo, retabula, uplatnil sochařskou figurální složku stvárněnou Heřmanem Kotrbou. Ten patřil do té rodiny restaurátorů a sochařů, která měla dílnu na Petrově a byla velmi často zaměstnávána právě v interiérech kostelů na Moravě. Nákres tohoto oltáře charakterizovala preciznost Madlerova tvůrčího myšlení ovlivněno Ómanem, to byl vynikající architekt, který teď má výstavu v Brně a vyznačoval se právě tím novým přijetí barokního slohu do architektury. A tu právě to tvůrčí myšlení si můžeme ověřit například na kostele v Brně Židenicích nebo na náhrobku arcibiskupa Cyrila Stojana na Velehradě. Tedy, co mohlo být snazší, než vysvobodit návrh pro Jedovnice ze zásuvky mého stolu a začít s realizací. Ovšem, nebylo to tak jednoduché, protože stávající vybavení, jak jsem už řekl, Jedovnického kostela chránili památkové předpisy a nařízení. Otázka zněla: opravit značným nákladem nepůvodní a obsahově málo sdílný řezbářsko-truhlářský artefakt z roku 1873, anebo pořídit oltář nový. Ale v jaké podobě? Když se naskytla příležitost změny, tak proč ji nevyužít? Ovšem ztrátu nutno vyvážit, nebo ještě lépe nahradit přínosem hodnot větších, které by přinesly současně zašedlé, nejistotami zbavené, ideologicky zmatené společnosti, alespoň malý ostrůvek s pramenem živé vody. Sám jsem tehdy hledal náhradu za ztracené a mizející krásy domova nejen v literatuře, hudbě, tanci, ale také ve výtvarném umění. A při všem tom svém zapojení do zachraňování starého umění v rámci své památkové a pedagogické činnosti se mě dařilo někdy za velmi složitých situací poznávat tvorbu sochařů a malířů, kteří ve skrytu svých ponejvíce sklepních ateliérů hledali ve výtvarnu osvobození od duchovní pouště všedního dne. Nebyli oficiálně přijati zarudlou společností, avšak bojovali ve své snaze o odkrývání pravdy, tehdy tolik potřebné pro udržení lidské bytnosti, ohrožené v samé její podstatě. Návštěvy tohoto výlučností ozvláštněného uměleckého světa pak mi umožnili, že do mého od společnosti se oddalujícího života vstoupila díla Metkova, Veselého, Koblasova a dalších tvůrců výtvarného umění usilujících o duchovní opravdovost.
Tedy moje rozhodnutí pro Koblasu a Metka jako hlavních aktérů v jedovnické kauze bylo snadné. Pan děkan nabídku v tomto smyslu ode mne přijal, ačkoliv o existenci těchto umělců mu nebylo vůbec nic známo. Šlo to totiž mezi námi o vzájemnou důvěru. A nyní započalo ono úsilí o vytváření hodnot v konečné podobě dosud nepoznaných. A do tohoto dění vstoupil hned na začátku můj spolupracovník v památkové péči Jiří Paukert, blízce spřátelený s oběma umělci. Během realizace díla docházelo průběžně k pozměňovacím úpravám ve smyslu obsahu i výtvarného pojetí. Dílo krystalizovalo a tříbilo se, až dosáhlo dnešní podoby, i když vzhledem ke změně církevního ritu pozměněného. Chtěl jsem, aby duchovní síla, která plnou měrou vyzařuje z kříže na hlavním oltáři, prozařovala svým tajuplným vnitřním světlem do celého prostoru kostela v podobě dalšího interiérového vybavení. Ovšem čas se ozval jako negativní faktor a k dalšímu rozeznění posvátných akordů v jedovnickém pozemském nebi již nedošlo. Zatím, to je otázka. Ale pokračujeme ve sezřetelňování blednoucích vzpomínek. Je o drobnou, avšak potřebnou poznámku na okraj našeho vyprávění. Před desítkami let jsem měl příležitost navštívit ve městě Písku v době tuhé totality obdivuhodně a překvapivě realizovanou výstavu Františka Kupky, kde byly vystaveny obrazy plné tvarové, barevné a především mocně obsahové fantazie. To Františka Kupku znáte, protože v novinách je ten nejdražší obraz v Evropě a tak dále. Zkrátka teď je tak jako mucha úplně na vysokém horizontu zájmu. Na výstavě jsem zastihl děti, patrně začínající školáky. Stáli před obrazy v tichém úžasu, oněmné setkáním s památkovou krásou barevných tvarů. Byli v sedmém nebi. Čistota, která vyzařovala z jejich očí, se pojila s čistotou výrazu obrazových děl, o nich se jejich autor, mající s Metkem obdoby ve výtvarném výraze, vyjádřil touto slovní formou. Já vám ji přečtu, je trošičku taková zastarala, a přesto si ji přečteme. Píše Kupka. Tváří v tvář dílu má divák cítiti, že se tu něco stalo, že se tu něco děje a že se tak bude vždy tak dít, dokud bude dílo trvat. Tento zážitek nemůže být hmotně vzbuzen. Nevloží-li umělec do svého díla, nevybral-li dostatečně to, co se hýbá v jeho nejhlubším nitru. Sestavy tvarů a barev, již předkládá divákovi, neobrací se jen k divákově sítící, nýbrž k jeho vnitřnímu světu. Jenom tím ho dojímá, strhuje a okouzluje. Když to čtu, dívejte se prosím i na obraz tady na hlavním oltáři. Má to co si společného. Budoucnost výtvarného díla je v tomto životním kouzlu, jež ukazujeme a do něhož se vniká všemi výtvarnými prostředky díla. Umělec a divák přijímají tak svátostně, abychom mluvili alegoricky, v pochopení života před vysmírnou vůlí. Světelné vlny určují tvary a bohatství, on píše vidomé, a umisťují je v prostoru. Vzájemný vztah ploch a malířské struktury, energické i jemné, vyjadřuje nepomíjející mluvu intimní vidina umělcova. Potud je vyznání Kupkovo. Ale vrátíme se do jedovnic. Orámování retabula tvoří seskupení torzálních reliéfů tvaru,
odvíjejících se v chaosu pozemského života a v plné odevzdanosti vyzrávajících do toužebného očekávání splynutí s mocností duchovní síly. Svět transcendentna se tu otvírá. V trojbarevném akordu červené, modré a zlaté se zjevuje kříž jako samostatný předmět v chrámovém prostoru. Nadešla chvíle prolnutí tajemna jeho hluboké mystiky se světem ve smyslu dávání a přijímání nadzemských hodnot prostřednictvím záře duchovního fluida. Ne každému je dána milost spojení se s osvobojující krásou. Patrně u některých i u vás nepřišel čas, jak tomu říká, navštívení, které jednou opomenuté a nepřijaté se velmi zřídka navrací. Zšedlý závoj dosud překrývá duchovní prázdnotu všední každodennosti. V níž se zcela vytratila čistota niterného života o něch píseckých dětí. A na závěr několik veršů, které jsem nazval jako jedovnická modlitba a zapsal jsem si je v září 1963, které vznikly při patření na Koblasovu menzu, představující onu těsnou bránu a úzkou cestu, která vede k životu. Není než život a v něm smrt, do ní mě, Bože, z bolu a hoře těsnou svou branou vysvoboď. Děkuji vám.